Krásný slunečný den, milí diváci. Nacházíme se na místě setkání obcí a měst regionu Slezská brána. Na prvním ročníku akce Den regionu Slezská brána nechyběl ani předseda Sdružení měst a obcí regionu Slezská brána, pan Petr Baďura. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás u nás v Paskově. Pane předsedo, popište nám, na jaké akci se dnes nacházíme. Takže dnes jsme na prvním ročníku Dne Slezské brány, což je takový v úvozovkách veletrh představení se obcí a měst sdružených do dobrovolného svazku Region Slezská brána. Využili jsme proto areál Paskovského zámku, včetně parku. No a návštěvníci tady mají možnost zhlédnout prezentace jednotlivých obcí a měst. Na co přesně se návštěvníci mohou na této akci těšit? Tak návštěvníci se mohou těšit na bohatý dobrovolný kulturní program, to se je samo sebou. Navíc mají možnost v těch jednotlivých expozicích se podívat na ukázky vlastně života těch obcí a měst. Je to sice formou fotografií, ale i ty jsou docela vypovídající. A navíc mají možnost se setkat i s některými firmami, které v těch obcích a městech působí. Vy jste tedy předseda Sdružení obcí a měst regionu Slezská brána. Co jsou hlavní cíle tohoto sdružení? Tak hlavní cíle jsou takové, abychom řešili společně věci, které se týkají celého tohoto regionu. Jedná se zejména o velké investiční akce, jako byla cyklostezka Ostrava-Beskydy, úsek, který vedl přes naše území. Řešíme problematiku veřejné dopravy, řešíme problematiku školství i sociálních služeb. Vy z pozice starosty města Paskova určitě máte připravenou strategii pro zkvalitňování života občanů ve městě. Můžete přiblížit tuto strategii? Tak samozřejmě strategie, ty jsou dneska moderní, ty zpracováváme všichni dnes a denně. A v těch strategiích samozřejmě chceme dojít k nějakým cílům, které by zase vylepšili život v tom městě. Konkrétně v Paskově stojí před námi oblast těch sociálních služeb, bydlení pro seniory. Určitě budeme řešit problematiku bezpečnosti v tom širokém slova smyslu slova, to znamená jednak opravy chodníků, místních komunikací, ale i zavedení kamerového systému, který by vlastně pomohl řešit kriminalitu, která se ani Paskovu nevyhýbá. Pane starosto, děkuji vám za rozhovor a přeji hezký den. Děkuji za to, že jste přišli do Paskova a přijďte zase někdy na nějakou další akci. Já jsem vyspovídala starostu obce Řepiště, pana Rostislava Kožušníka. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Co nového v Řepišti? Tak v Řepišti zrovna dneska se tam sjíždějí zpěváci, protože máme druhý ročník podzimního zpívání, protože náš svatomichalský pěvecký sbor, který funguje již se šestým rokem, se rozhodl loni uspořádat přehlídku pěveckých sborů. Takže zhruba za 15 minut bych měl zahajovat v našem dřevěném kostele svatého archanděla Michaela pořadí druhý ročník. Určitě máte pro občany připravenou strategii na zkvalitnění života v Řepišti. Mohl byste přiblížit tyto body? Tak strategii ještě připravenou nemáme, která by byla svázána v nějakých mašličkách, ale intenzivně na ní pracujeme. V současné době řešíme jakousi finální podobu centra obce, která by měla přesahovat víc než jedno volební období a měla by uchopit v podstatě celé centrum z hlediska veřejného prostoru, veřejných budov, jejich náplně a dalších věcí. Takže celkem dost velkou věc, asi zhruba za 100 milionů korun. Mohl byste přiblížit ještě jiné investiční akce? Tak mohl bych jmenovat samozřejmě ty akce z té studie. V obci se píše, že vždycky má být pořádná hospoda, nám to bohužel chybí. Takže chceme vytvořit nebo přestavět stávající restauraci u Máně, kterou jsme v loňském roce koupili. Potom se chystáme stavět seniorské bydlení, protože občané stárnou a nechtěli bychom v podstatě pouze odkládat do domovů důchodců do jiných obcí. Takže tohle je další velká věc a ta největší asi bude výstavba splaškové kanalizace. To není sice moc populární akce, ale bohužel pro rozvoj obce nezbytná. Jaké je zhruba finanční rozmezí právě výstavby kanalizačního vedení? Takže co se týká kanalizace, tak my to řešíme po etapách, takže ta první etapa, která by měla odkanalizovat centrum obce, se zhruba pohybuje kolem 60 až 70 milionů korun. Je v tom ale i výstavba čistírny odpadních vod, kterou obec v současné době nemá.
Tak, pane starosto, já mnohokrát děkuji a přeji příjemný den. Děkuji taky, nashledanou. Se mnou u mikrofonu je i místostarosta David Novák, obce Svjarnov. Dobrý den. Dobrý den. Co nového můžeme ve Svjarnově očekávat? Tak v nejbližší době můžeme očekávat samozřejmě pokračující výstavbou rodinných domů, takže nová veřejná osvětlení, nové chodníky, nové opravy místních komunikací. Dokončili jsme spoustu akcí, které jsme měli naplánované v minulých letech, výstavbu nového hřiště, opravy obecních budov a další a další. Já bych se vás zeptala, co mohou občané čekat pro další zkvalitnění života ve Svjarnově, kromě už řečených věcí? Takže samozřejmě kromě tady těchto věcí se můžou dočkat plánované rekonstrukce pošty a na to navazující rekonstrukce školy, potom rekonstrukce celého středu obce, který máme naplánované na začít toto období a pokračovat asi v příštím, protože to je velmi náročná akce a ponese sebou spoustu změn a přesunů i co se týká dopravy. Zkuste přiblížit finanční rozmezí těchto plánovaných rekonstrukcí a plánovaných akcí. Tak tyto akce jsou samozřejmě řádově asi v desítkách milionů korun. Jaké kulturní akce ve Svjarnově třeba pořádáte? Takže každoročně kulturní akce začíná samozřejmě obecním plesem v zimní sezóně, následuje jarmark velikonoční, který už je ve venkovních prostorech u obecního úřadu, potom je pouť každoroční svjarnovská, s tím spojená zábava sobotní pouťová. Potom následuje Babí léto, což je taky každoroční akce, ta je vždycky první pátek v září a končíme vánočním jarmarkem první adventní neděli. Pane místostarosto, já vám děkuju a přeji hodně štěstí a zdaru do dalších akcí. Já děkuju taky. Dobrý den, vy tady máte nějaké dobroty, zkuste mi popsat, co tady všechno máte. Dobrý den, no tak máme tady zeleninové lupinky, které jsou velmi zdravé, nejsou to bramborové, ale zeleninové. A sice máme tady z mrkve a z pastiňáků, pak tu máme z tuřínu, ještě potom ze zeleninového banánu, to jsou velmi dobré, ty lidi hodně chtějí, a z červené řepy. A pro koho jsou tyto lupinky určeny? No tak já myslím, že pro děti i pro všechny vlastně. Pro všechny určitě. Dobře, děkuji. Dobrý den, já bych se vás zeptala, představte nám vlastně vaše keramické výrobky. Kdo tady vše vystavuje? Jsou to lidé, kteří aspoň u nás aspoň něco trošičku umí navíc než ostatní a chce to ukázat. Paní Koloničná dělá na Velikonoce kreslice, vajíčka, děrovanou technikou, její sestřenice paní Franěcová zase umí s drátem, drátkované věci, paní Evička Šmídová umí krásné pletené ponožtičky, cokoliv, co si vzpomenete od oblečku na panenky a zároveň umí dobře zavařovat. Jsou tyto výrobky na prodej nebo jsou pouze jako expozice? Ne, tady tohle to je prodejní výstavka, takže kdokoliv má zájem si něco koupit, tak může. Děkuji. Se mnou u mikrofonu je Antonín Ševčík, místostarosta Šenova. Pane místostarosto, co nového je v Šenově? Tak v Šenově je toho hodně nového, protože můžete vysledovat, že každý rok v průměru 100 lidí přibývá v Šenově. To svědčí o tom, že v Šenově se líbí, tak proto tam ti obyvatele přibývají. Takže my samozřejmě využíváme veškerých dotačních titulů, takže v posledních letech jsme vybudovali v podstatě na 80% města kanalizaci. A nyní zateplujeme objekty, jako je úřad, městský podnik služeb, zdravotní středisko. Chystáme se na zateplování mateřských školek, budov. Rádi bychom taky přistavili pavilon školy, neboť vzhledem k tomu nárůstu obyvatel nám přibývají děti a už je nemáme kde umístit. Takže doufáme, že se nám
podaří uspět v dotacích. Zkuste mi přiblížit finanční rozmezí těchto plánovaných akcí. No tak tyto plánované akce, pokud se týká o zateplení, tak se jedná v řádech milionů, jo, do těch 5-6. Samozřejmě, když to byla kanalizace, tak to byly akce, třeba ta kanalizace jich 200 milionů, zbývající kanalizace Severo 58 milionů, takže to byly velké akce, které nejsou vidět, ale jsou hodně drahé. Ale pro život v obci nebo městu nezbytné. Jaké kulturní akce připravujete pro své občany? No, my jsme v letošním roce nově zřídili kulturní komisi a ta může pracovat i díky tomu, že byla otevřena a zrestaurovaná restaurace Horakovka, která nám hodně vychází vstříc, mají krásný sál s ozvučením, takže v podstatě organizujeme divadla, vystoupení dětí, vystoupení základní umělecké školy, pasování školáků, předškoláku, takže program je bohatý a snažíme se ho rozvíjet. Samozřejmě rozhodující bude rozpočet, který se bude teď na podzim tvořit, takže doufáme, že zastupitelstvo bude vstřícné a nějaký ten peníz na kulturu uvolní. My tady jsme před maketou zámku Šenovského, který bohužel nestojí, protože v roce 1927 byl po, jak bych řekl, provozování nějakých maďarských dragounů, kteří tady byli ještě z první světové války, tak oni, ten zámek byl opuštěný, tak oni z toho zámku používali dřevo, materiál na natopení a majitel Lariš, který se už odstěhoval do Karvine, o ten zámek nejevil zájem. Takže pravděpodobně i ten stavební materiál se časem možná hodil některým šenovským občanům na výstavbu rodinných domků třeba. Nicméně mrzí nás to, protože ten zámek tady byl od poloviny, myslím, 16. století. Po celou dobu, kdy Šenovem vládli škrbenští, to znamená po dobu 300 let. Bohužel, takže aspoň jsme zebrali tu maketu. Pane místostarosto, já vám děkuji a přeji hodně štěstí a zdaru do dalších akcí. Ano, děkuji taky za pozornost. Paní starostko, tak nám řekněte, co je nového ve Vratimově? Ve Vratimově je spousta nových věcí. Kdybych asi o tom vyprávila obšírněji, tak by to byl hodně a hodně dlouhý program, takže začnu možná z těch nejdůležitějších. Určitě bych vás pozvala na náš nový fotbalový stadion, respektive multifunkční stadion, který jsme postavili spolu s našimi fotbalisty. Je tam povrch třetí generace, slouží pro fotbal, pro další sporty, bude sloužit jak naší základní škole, tak fotbalistům, tak veřejnosti. Investice stála, nebo bylo to pořízeno za 14 milionů korun. Fotbalisté nám darovali svůj pozemek a myslím si, že to je jedna z nejlepších a bych řekla finančně i nejnáročnějších akcí za minulé období. Jaké kulturní akce nebo jaké další akce pořádáte pro občany? Určitě bych pozvala diváky i na naše kulturní akce, protože máme dva kulturní domy, máme tam velmi šikovnou a schopnou paní ředitelku, takže můžou přijít na představení, filmová představení pro malé děti, na filmy pro dospělé a pro děti. Máme tam také celou řadu divadelních představení. Pořádáme vernisáže pro umělce tady z tohoto regionu, vždycky jednou až za dva měsíce pořádáme nové výstavy obrazů uměleckých děl, takže myslím, že to jsou taky hezké akce, na které bych pozvala všechny z okolí. Já bych se možná zeptala ještě na otázku poněkud nepříjemnou, a to je téma skládky. Tak jak na tom jsme? Ono to není úplně nepříjemná otázka, je to spíš věc, která nás trápí a kterou se domníváme, že se nikdy neměla stát. My už, bych řekla, takových 5 let bojujeme proti této skládce. V současné době jsme podali návrh na krajský úřad, aby skládka, na které je takzvaný výrobek, byla prohlášena za skládku nebezpečného odpadu. Věřím, že krajský úřad našemu návrhu vyhoví, že tuto skládku prohlásí za nebezpečný odpad a že vlastník této skládky si konečně nějakým způsobem odstraní.
Já bych si dovolila ještě poslední otázku. Vy dnes na Dní regionu Slezská brána vystavujete, co jste vše si připravili? No, musím říct, že my nemáme nějak bohatou výstavku, protože my jsme v Ratimov sice městem, ale my jsme spíš takové sídlo. Já bych řekla možná čtvrť Ostravy, to znamená, my těch místních výrobců tam nemáme až tak mnoho, takže my tady máme jenom dvě věci, jsou to dětské výrobky a naše vonavá mídla z mystické mídlárny. Děkuji vám, paní starostko, za rozhovor a přeji hezký den. Taky děkuji, nashledanou. Den regionu Slezská brána ukázal nejen atraktivity jednotlivých měst a obcí, ale také jejich úspěšné investice a my se budeme těšit na další návštěvu.